Dobrý den, Karle, já vás zdravím. Dobrý den. Jsme na konferenci Event Live 2015. Jsou zde prezentovány nejnovější technologie z oblasti softwaru a hardwaru prezentačního biznisu na konferencích. Můžete nám k tomu říct, jak vidíte vy ten přínos vlastně pro ty firmy? Dneska tady byly firmy Garant, byly tady AV Media, byly tady Check-in. To jsou všechno velcí hráči na tom poli biznisu. Oni potřebují nějaké nové technologie, co jim tohleto řešení přináší, nebo může přinést? Dneska byly prezentovány tři takové věci. Jednak propojení technologií s řešením, respektive se softwarem, které skutečně mohou přinést organizátorům, respektive firmám a sponzorům velice elegantní i levné a ekologické řešení pro dnešní dobu kongresů a konferencí. A ono není to jenom o velkých konferencích a kongresech, ale je to i o menších eventech, jednodenních. A technologie, které zde byly prezentovány ve spojení právě se softwarem, tak umožňují snadnost a efektivitu organizace konference jako takové. To znamená, cílem je zefektivnit, zekologičtit a zároveň i marketingově zpropagovat konferenci jako takovou, tak, aby se konference líbila a lidé se vrátili na konferenci. Je to takové i řízení těch zdrojů, to znamená času stráveného nad monitoringem, nad sdílením informací? Určitě jedna z technologií, která je v dnešní době nová a inovativní, jsou například technologie sledující pohyb lidí na konferencích, sledování, kolik účastníků strávilo, kolik času v jakém sále, možnost získávání kreditů, což dneska konference lékařské a sympózia pochopitelně pro své jednotlivé účastníky řeší. To znamená, strávil lékař na sympóziu 20 minut, má kredit a tohle jsou běžné praktiky, které v podstatě na konferencích lékařských typicky fungují. To znamená po získání třeba 10 kreditů získávat certifikaci v daném oboru. Vím, že tady padlo sledování lidí. I tady vlastně v sále, když tady byla ta prezentace, tak se lidé ptali, je to opravdu sledování mě, Karla Vomáčky, že jsem tady. Není to tak? Ne. Tak pochopitelně v rámci takovéto akce nebo aktivity musíte mít souhlas jednotlivých účastníků, tudíž ta ztráta osobní nebo bezpečnost jednotlivých účastníků musí být se svolením jak organizátora, tak i lidí samotných. V momentě, kdy lidé si například stáhnou mobilní aplikaci, která toto umožňuje, tak dávají souhlas. A my zároveň víme, že nemůžeme ty lidi sledovat. Proto existují například koutky, kde mají možnost vzájemně interakci navazovat nebo ve vzájemné v podstatě schodě navazovat interakci. A k tomu slouží i ty technologie, které jsem zmiňoval. Tudíž musí dát souhlas a teprve posléze my jsme schopni jim zprostředkovat prostřednictvím těchto technologií onu interakci. Hovoříme o lidech, kteří jsou účastníci. To řešení samozřejmě je postaveno i pro ty organizátory, jak jste zmínil. To znamená o ty speakery, to znamená ulehčit, zjednodušit těm speakerům to, že mají nějakou informace za sebou, kdo jsou, co jsou, a hlavně nahrání té jejich prezentace jako takové, že nemusí hledat, který notebook funguje, nefunguje, ale rovnou to všechno je v tom systému. Je to tak? Ano, je to tak. Technologie, které zde byly ukázány a prezentovány, můžeme vnímat z několika pohledů. Jednak z pohledu organizátora, kde jsou využitelné, použitelné a kde hledáme užitek. Určitě z pohledu organizátora sdílení informací, z pohledu řečníků, co nejjednodušší zprávu a distribuci jejich přednášek do sálů. Když máte kongres o 20 přednáškových sálech, v každém sále máte denně 20 řečníků nebo i více, a potom distribuce takto velkého objemu dat pro jednotlivé sály, pro přednášející, je nesmírně komplikovaná, náročná. Proto ten systém, který tady byl prezentovaný velmi zajímavou formou a elegantní digitální formou, tuto distribuci řeší a řečník, který nahraje svoji přednášku v konkrétním speakers ready room nebo preview room, už se nemusí o tu přednášku následně starat, že by musel v daném sále hledat na USB flashce takzvaně lovit a potom s technikem tuto věc řešit. On přijde potom k řečnickému pultíku a velice jednoduše tu prezentaci si na řečnickém pultíku spustí a odprezentuje.
Za mne se jakoby velmi dobrým efektivním řešením jeví to, že vidí i ten čas, do kolik má na tu prezentaci, protože jsme byli v loni asi na 130 akcích partneři mediální a viděli jsme, že vždycky ti organizátoři řešili, natáhlo se nám to o 10-15 minut, speaker to přetáhl jeden, druhý, třetí, najednou po obědě je to o půl hodiny skoro posunuto po dvou, třech prezentacích, protože tam chybí ten vjem toho časového kritéria a když ho nevidíte, nemáte ho jasně, tak jako většinou tam někdo ubíhá lépe či hůře prostě řešení, ale myslím, že tohle to je elegantní řešení, jak on vidí vlastně, kolik mu toho času zbývá do té konce ano, to prezentace. Ano, to je jedna z funkcionalit tohoto systému, kdy data jsou centralizována, jsou umístěna a je naprosto jasná informace, kdo kolik má vyhrazeného času pro svoji prezentaci. V ten moment, kdy on si klikne na svoji prezentaci a začne prezentovat, automaticky systém nastaví jeho čas, který začne ubíhat, vyhrazený pro jeho přednášku. V momentě, kdy je potřeba zasáhnout do takto nastaveného času, samozřejmě ta možnost tam je, ta alternativa tam je. A záleží potom na organizátorovi a na přednášejících, jestli po uplynutí času se přednáška i hned zastaví a nastupuje další řečník, protože, jak říkám, v řadě případů jdou řečníci po 5 minutách a v tom daném dni, tak je to velmi náročné obhospodařit ten čas. Tudíž, aby nedocházelo k prodlevám a šly prezentace tak, jak mají jít, tak je potřeba i v takovémto případě například zasáhnout prostřednictvím techniků a utnout onoho řečníka. V některých případech si to dovedu představit, v některých, a proto předpokládám, je tam ten tým IT lidí toho sportu, aby dokázali ty niance tam doladit i v rámci, určitě, v rámci té tak tomu přednášky. Je. Buď to řeší technik, anebo to řeší například chairman, předsedající dané sekci, kde má k dispozici možnost ovládat časomíru pro daného speakera. A také tam dát jinou prezentaci, když nepřijde samozřejmě ten speaker, který samozřejmě tam má být. Tak dnešní doba samozřejmě moderní a priori předpokládá, že výměna přednášky je raz dva. Děkuji, příště se podíváme na tuhletu aplikaci z blížšího pohledu. Děkuji. Děkuji.